Takže ahoj lidi, já jsem Kuba a toto je naše video uchylných vtipů. Takže teď začne můj kamarád, ale pozor, možná do toho bude moc hulákat a bude nějaký uchylný, jo? Takže holky, moc se k němu nepřibližujte. Čus lidi, vítejte u nového videa. Dneska bude informační díl z povídání s Kubíčkem. Ano. Takže vtipiáčky, jo. Jeden pán šel a spadnul a byl velký. Pero. No to je výborný. Nevím, co mám říct k tomuhle video, ale bude to prostě takový vlogy. A poraďte nám, jestli máme točit s obrazem jako v Minecraftu. Jestli nám poradíte, tak to budeme točit. Jinak ne. A teď předávám slovo reportáži pana Kuby. Takže já jsem zpět a teď vám řeknu jeden vtip. Takže byl jednou Pepíček a ten šel na skládku. Tam byl Bezďák a Pepíček se ptá Bezďáka. Bezďáku, nedáš mi nějaký prachy? A Bezďák, jdi do prdele, já tady žebrám svoje prachy, ty čuráku. A Pepíček se nasral, že do něj kopnul a on uletěl tak vysoko, že se posral letící kachnu, která spadla do moře a zabila piraňu. Takže letěl jako žbluník. A pak Pepíček říkal, a vidíš, a dej mi ty svoje prachy. A Bezďák řekl, nic, protože se utopil. No jo, no. Klasika. Ano, takže to by bylo pro tento díl vše. Já vtipy žádný neznám, takže jako nevím kdo, No, tak no. A to by bylo pro tento díl všechno. Nezapomeňte dát like, napsat do komentářů, po případě odběr, protože ten ho nemá skoro nikdo, jenom 3 lidi, známí, ano. A za chvíli se uvidíme. Čus! Teda uvidíme, uslyšíme, nazdar. Ahoj! Čus!